A nechci zrychlit? Já můžu být pomalejší. Tím. Zůstaneš. Ne, můžeš otevřít dveře určitě. Jo, já nemůžu otvírat jako dveře s těma, s vyvolanýma jednotkama. To jsme zkoušeli. Kdo zabijem toho draka mimochodem? No, s vyvolanýma jednotkama neotevřeš dveře a já jsem, jsme zkoušeli ukrypet, že... Jseš slyšet? No ale on, ne, jsem si někde tady omylem kliknul na něco, pojď se omlouvám, že teď děkuji. Takže ano, můžu to hodit, můžu to hodit na něco. Záhada. Záhada, jak se mi to povedlo. Pardon. Tak jo. Já myslel, že budeš loupat ty pasti. Jdu na to. Jdu na to, jdu. On to má na předmětu. Jo, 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 ale já jo, ale já ji nemám, aha. Odsud, kdyby si... Ty jsi loupal už. Já už ji loupal někde. Já už loupal tu jednu. Jo, ty jsi ho loupal na začátku. Tak to nevadí, tak mě posuň a já do toho vlezu. Že s těma hitpointama je to jedno. To nevadí. Prostě tam zůstane jedno kolo, no. Zatím můžete třeba otevřít ty další. No jenom, že ty jsi mi utek z range, ty vole, mě teďka došlo. Aha. No, nevadí. To je lepší. Nedá se nic dělat. To je mnohem lepší, no. Máme záložní řešení, takzvaně. Záložního Blacksima. On ho nemá v range 3, co? Je, on se nepohnul, on hraješ při... Jako teď čete, tohle je jako strašně dobře zahraný dungeon ode mě. Jediné, co ještě potřebuju, paradoxně, potřebuju chcípnout. Když se mi to podaří, tak vlastně mám pocit, že jsem úplně mega maximalizoval všechno, co tady šlo. Nic nevadí, já se vytáhnu nějakou kartu. Nevytáhnu, protože jsem to už použil, aha. Moment, změna. Budu potřebovat nějaký element. Tady nebudu mít pokud. Takhle Terminátorku, doufám, že to vidíš. Máme za elementy vytvořený, teďka je tam země, že jo, vytvořená. Zní trošku divně. Light a fire. Dobrý, tak v tom případě nic. Já ji použil, Darcio. Já ji použil vlastně na jednu právě proto, abych se držel nízko, ale ono mě to hrozně léčí, takže já to budu muset ještě nějak jinak vyřešit, no. S ním žijí to spolu hráči po sebe, přesně. Každý tvůj pohyb bude, jako. Done. Spodnu tady Krkovi. Krk na tře, čau čau. Klobouček. Asi jo, ale to nevadí, to nějak zvládnem. Už mám pocit, že co má nějaký hrozně divnej, to quest na perk nebo... Shit. Tolik mé návnadě. Pojď, teď je nejbliž Matyáš. A mám reštík pěkně. A pálím už čtvrtou kartu, což jsem ani teda nevěděl, to je docela ústý. No okay, tak, teda. Když chodíš a stunuješ za 4, tak... Cože? Nic. Tak, řekni to ještě jednou. Když chodíš a stunuješ za 4... A la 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 la. Neslyším, neslyším. Neslyším. Jo.
Dneska budeme hrát dlouho, že jo, kuci. Necháme ho tam? Nebo mám jít po něm? Musíme ho můžeš dorazit. Někdo, jako musíme ho dorazit tak jako tak. Mám třeba zabít ještě 6 kouků. Jasně. Já si dám zatím long rest, ty vole, nejlepší. Se zastunuju a dám si long rest. Nejlepší je, když vlastně to zastunuje a vy si odpočinete. Dostanete do koulí a usnete. Prostě. Kdy? Jdu po něm, jdu ho sundat. Je tu i Maty, no. Já jsem tady vlastně ve studiu hned vedle. Hraje s náma. To zní jako spánek v opilosti, asi jo, no. Maty nestreamuje, ten jenom je ve studiu paří. Většinou má nohy na stole, jsem koukal. A pak ty jako si to užívá. Já mám ten stůl asi metr a půl nad zemí na počítači, který je hrozně vysoký, na to se hodit nohy na stůl, ne? Tak jsem si to asi teda nebyl jsi tam jednou, když jsem tam přišel a neměl jsi nohy nahoře? To je, to křeslo je nádherně polohovací, takže. Tak ne. Ale má vysoké ale stůl, není to, no, to není to určitě dlouhodobě udržitelná. Je to blbost, no. Je to asi nejvyšší stůl, který tady ve studiu máme. No jasně, ale jakože nesmírně vysoký. Jo. To je pracovní stůl, že jo, vlastně. Je no, na jako na pomp vlastně, jakoby, no. To je pohodlně. Jo, tohle jste se chtěli zbavit. Okej, okay, to je hezký, to, co se tady teďka předvedlo, jako ty kombinace. No, počkej, ne. On si toho fakt nevšim, čete. Plně vůbec neví. A teď mu to teprve doteče. Já jsem omylem přeskočil efekt. Už to Márik. Pravdu, nevšiml jsem si to. A tak 3 range 3, to se mě teda týká v tuhle chvíli. Což nemělo, dobře. Tak jo. What the fuck? Počkej, takže když mám se trefit do dvou cílů a mám tam jenom jeden, tak ten efekt nejde vůbec spustit? Nebo co vlastně, se stalo? Protože to je furt jeden cíl. Takže nemůžeš si vybrat jenom jeden cíl, musíš mít dva, jinak prostě nezautočíš. Ne, to je blbost, nemůžeš, ale nemůžeš si vybrat jeden dvakrát. No to jo, to jako vím, s tím jsem ani nepočítal. Mhm. A tak to jsem to musel omylem překliknout teda v tom případě. Jak na mě flexí, ne, Rick, že prostě netriguje past prostě. Ty si podle mě klikl, že skipneš cíl a zároveň si dal i skipnout a tak nemusel takovýho. Tak když si takhle ostýcháte. Prvě kluci, já tam odpočívám. Ježi Kriste, ty vrahu! To jsme se teď nedohodli úplně. Vole. Ale okej. Okay. Takže to tam určitě vzadu teda. Docela jako podělalo. To nevadí. Chápeš, že teď nás tak uří? Já to vykosím. Tam nejde o vykosím. Ne, o nevinč. No jo. A tam jsou 4, no, dobře. A jsou tam elitky. Pohoda. A co dělají? Dají pošťáky, dobře. A myslím, že je dobře, že tvůj bar jde do důchodu, hele. Myslím si, že je pravý čas. Začíná se nelnit. Úplně. Myslím, že mu to zlaťáčky za ten měli mysl. Ještě 3 jenom, tyjo, kdyby. Jak se má, máme? Jsou dobře. Relativně. Ty krávo, tohle bude volat. Ještě dneska musím asi dopravit jeden scénář, frik na 3. A jinak celý. Relativně stíhám, mám pocit po nějaký době, zítra bych možná mohl mít čas právě na všechny věci kolem megakorporace. S trochou štěstí to vypadá, že to konečně vyjde a budu na frontpage, takže si myslím, že by to mohlo být zajímavý, no, uvidíme, se těším. Zvědavej, co to přinese jako nového, jestli teda to vůbec přinese něco nového, samozřejmě, nikdy nevíš. To jsem se objednal. Relativně jsem říkal flik na 3 jenom kvůli tomu, co se děje ve světě. A máš nějakou úzkost a řešíš to hodně kvůli dětem a podobně. Postupně
jako víc okorávám a víc a méně mě to deptá. Už nejsem tak paralyzovaný, ale furt to řeším a furt nějak no to dávám bacha, koukám možná občas až zbytečně moc často na zprávy a tak. Já nemám čím uplatit teďka, počkej, tady ještě zbytek masíčka, au! Čím je způsobeno, že tam objevíš kde, kacu snipo? Tři? Ty vole. Okay. Zdálo se mi to, nebo jsem tě slyšel štěknout, Riku? Jo, on štěká, no. Ne, vůbec tady je totiž, jako... Nevím, že se chce ukázat. No, prostě se domluvíš, kacu snipo. Tím je to způsobeno. Op, ty vole, kvůli tomu, že jsem překliknul omylem tu skurvenou kartu, jak jsem dostal kritiku od něj, tej do píči, vole. Tak si dáš prostě dvěma, ten má jakoby zase one on one fight. To samý, co měl Rick. No to malý masíčko, já vím. Malý bylo, no. Já vím, že tam máš připravený větší, no. Počtí se, Riku. Dáme větší ještě. No. To říká nějaký svý ženský typ, podle mě. Ano, já vím, že je to malý masíčko, ale prostě musíš se počítat. Debilové. Co? To bylo na mýho psa. Dobře. To je ještě horší, Riku. To je ještě daleko, daleko horší. A, tak znova, debilové. Jíno! Ženský, prosím. Jasně, jdu dolů, díky. Co já vyhodím? Co stojí za hovno? Hned jsem zpátky. Ten balíček. Asi tohle. Tak jo, můžeme. Rick má víc žen? Nevím, nikdy jsem se na to neptal. Myslím, že je jako mnoho ženství. Nikdy jsem na to neměl takový koule. Kolik má životu tady ten zmrt 2? OK, let's go. Jsem furt stunnutý? Já myslím, že mi to právě do... On mě zase stunnul. Čet, se mi vůbec nelíbí toto. Jasně, jdu dolů, máš tam velké masíčko, já vím, že to bylo... má dvě ty buchty, no. Jedna mu říká něco o masíčku a pro druhou teď šel dolů. No víš proč, protože ta druhá si cení jeho malýho masíčka a furt mu nenadává za to. Přesně tak. Jo. Teď je switchne prostě, ne? Jo, no. Industream. Madiri Keir on air, přesně tak. Doporučuji se teď podívat na jeho stream, to bude velký, to bude, ty vole, Esmeralda Hadr. Co? No, že to uvidí to lidi přímo na kameře. Já jsem ještě on tam má ty bouchačky, ne, takže prostě vezme tu bouchačku a... Ty vole, to budeš ostra teda. No. Tak mu nezávidíte, že má dvě ženský. Já mu nezávidím. Je hustý, že to stíhá se streamem. Jsi všímavý, Frick na tře, dlouho nebyl Dark Dungeon, protože mě úplně moc nebavil a chtěl jsem tady, aby se tady hrál něco jiného, aby tady nebyly furt jenom dvě nebo tři hry dokola. Proto jsem šel na Bioshock, který chci dohrát, proto jsem šel na Horizon, který miluju. Nějak se k tomu vrátím, ale budu to hrát třeba jako jednou měsíčně, jednou za dva měsíce zatím. Případně, když by nějaký stream trošku víc vyrostl, měl bych třeba ještě den navíc, tak bych to hrál častěji. Já zkusím přemluvit Roberta Mikluše, který miluje Darkest Dungeon, kdybych to zahrál s ním, to si myslím, že mohlo být fakt vtipný, ale jako dobrý a zábavný. Darkest Dungeon 2 jsem hrál, Darcio. Nějak jako hned na začátku, jo. Jinak to bylo moc roguelike. No. Právě, to bylo trošku oser. Závodění mám v plánu, akorát si musím někde ještě furt sehnat někoho, kdo by mi půjčil všechny ten gear dobrý na to závodění, abych fakt měl jako volant a řadící páko, pedály a tak, aby to byl fakt jako joke, že prostě budu řídit, když to vůbec neumím. Tady omlouvám se, už jsem tady. Ok, pak zkusím, no, jakhle. Tak. To jste tady rozbrečili, že utekl. Jo. On si vždycky vymlouvá, že jde pro jídlo, ale ve skutečnosti brečí.
You wish. On právě vždycky jí, když je smutný. Jo, jo, jo. Ještě není dokončený frik, na třeba jsem někde, myslím, ve tři čtvrtě, nebo hodně za větší půlkou. Balšoku. OK, musím zmizet. Tak nevidět, Logane. Byl moc rád. Herdy, jsem moc rád, děkuju za follow, vítej tady v Megakorporaci. Děkuju moc za důvěru, doufám, že se ti tady u nás, kde se profesionálně prokrastinuje, bude líbit. Jak tam flexuje s tou plus 4 do útoku? Potřebujete někdo ten frost? Já ne. Logane, tak dej vědět do PMK, jestli tě můžu poprosit a domluvíme se. Podle toho, kde seš, já bych tam možná třeba i poslal poručního nebo něco takového, když by to nebylo jako nějak hodně blízko. Protože ten má auto, ale když tak bychom se domluvili. Ale jak říkám, no, jako já potřebuji nejenom ten volant, takže jestli máš jenom volant, tak já spíš zkusím někde vybartrovat, že bych třeba někoho zpropagoval a díky tomu bych to mohl mít, víš, ukázal to na streamu nebo něco takového, spíš takovouhle cestou uvažuju, třeba mi ta front page právě díky views a jakože zhlédnutí by mi v tom mohlo pomoct, to vidíme. Ale moc děkuju, jsi hrozně hodný, že jsi nabídnul. Tady když tak vědět. Tomu lítejícímu stejně nic neudělám. Jsem dneska nějak strašně nahypovaný, vůbec nevím, co se to děje se mnou. Uf, elementy prosím. What? Retaliate. On má retaliate ještě, ta čůza. Dobře, a čau. Co bys mohl dělat? Počkej, já se kouknu na elementy do příštího kola. Já bych tam něco pravděpodobně využil, totiž na nějaký hrozný mega. Není ten crystallizing blast jako na hovno? Tě to nechci kecat, ale mi přijde, že to je jako za damage jedna. Že ti to udělá frost, což ti udělá i ten move. Jo, ale vytváří elementy na další kola, víš? A ten move ti taky vytváří, ne? Jakože... Víš, že mi to vlastně přijde, jako, že já ho normálně nekombinuju s tímhle movem, já jsem potřeboval být rychlej. Okej, okej. On bude dobrý, až budeš mít třeba Potion of Strength nebo něco na ten způsob, aby si spolu... Pane pomeranče, to jsem řekl. No jasně, ještě jak to boostnu potom. A plus ten pláž, když tomu dám, tak je to plus 2, že jo? No, dělám win. Co je méně skvělý, je, že jim za to platíš. Takže to nejsou otroci úplně. A kdykoliv ti můžu posadat do prdele a říct ti, že je to nebaví a nebo že na tebe serou. Do dalšího kola bych tam udělal něco jako velkýho. Ty brďo. A já no, si tady dám to zase. Je, to je to, co říkám, chápeš, to je pro mě jako to důležitý. Já ty elementy z toho potřebuju, proto já tím plošňákem, když hitnu čím víc, tak já z každého z nich můžu vytáhnout element. Dostal dva stuny a musím říct, že je ta hra mnohem najednou zábavnější. Dvě kola za sebou, je to úplná pohoda. To je úplně boží. Já dostanu možná další. Je to složitější, no. Jo, dobrý. Au! Ježišmarja! To je strašně přemýšlivý, ty draci. Taky mi přijde, že to trvá nějak dlouho, než to vymyslí. Jo, je to prostě těžký, složitý je to, no. To je asi hloupý. Au! Yikes. Tak co, jaký z toho máte pocit, dáme to? No a doufám, že dáme minibose, tak uvidíme. Já tam mám svůj osobní quest, no. I kdybychom zabili teďka všechno, tak nám chybí... Musíme ještě jednu místnost otevřít, kvůli jednomu Drakeovi. To dáte. Jsem si vždycky hrozně přál. To je pravda, no. Ty kmatře. Jak ti zabírá sválně ty penízky, ne, hajzlík? On mu tam připravuje dvou hromádku peněz, víš? Jo, to je super. Bych to pak mohl sebrat najednou. To je skvělý. Tankuju. Tankuju. Se zastunuje.
tak to je dement. A tohle by si třeba na stole nezahrál, ani náhodou. Ne no. No, on když nemá jinou možnost kudy jít, tak do té pasti vleze, že? Ne, neměl by právě jít, neměl by jít vůbec. Měl by. Já myslím, že jako evidentně by měl, ale koho by to napadlo, že jakoby udělal něco, co ho samotného zraní, že jo? To by se to... Je to jakoby brutálně suboptimální, no, ale to prostě jako... OK. Jako pěkný. Já jenom přemýšlím, co s tím provedu. No jako, já tě musím vybrat jako druhý target, takže. Já chápu, no. Tak dej mu. Problém je ten lítejcí hejzl vzadu, no. Možná otevřít tu boční místnost tady a zmátit rychle ty draky. Myšlenka. Dělám na tom. Já na tom dělám, já na tom do píče umírám. Jako tankuješ slušně, no? Na tom dělám. Já si dám asi long rest a chcípnu tady kucí. Hele, já teď mě došly akorát karty. Taky. Už dvě kola tady bojuju s tím jedním zmrdem, takže... A doděláš ho? No musím si dát short rest a snad už ho dodělám, já nevím, já se snažím už jakou dobu, takže... No, tak to dobrý, je pěkně no. Na píču karta. To je ještě horší. Ale dobrý, zatím jsme dali dva dungeony a ani jeden jsme nedali, myslím si, že pohoda, na pohodu prostě. Ale cílem dungeonu teď je prostě, abych odešel do důchodu a to se nám teďka splní. Otevřu postavu a Laco by se měl možnost cokoliv říct, protože Laco je majitel hry, že jo, kampaně. Co? Jakože to hrajou blbě? To hrajou skvěle. Jo, je to tvoje chyba. Ne, že jsem... Ne, je to tvoje chyba. Že můžeš zahrát jako to dítě, že když se hraje na vesnici fotbal, tak ty seš ten, rozhoduje, kdo s kým hraje a proč se hraje, protože ty máš ten míč, jo, a když jo, se rozhoduje, že... Jo, to je pravda, vlastně jo, takový ten, jo, čuráček, vím. Nikdy jsem takový nebyl, strašně to sralo, většinou jsem končil úplně náhodně, no, chápu tě. Je mi to líto, promiň. Shangi, čau. A to je dobrý příměr, čověče. Jo. Nebo třeba, když měli magicový kartičky třeba ti lidi. Tak jo, držte mi ty vole palce. Držím ti ty vole palce, ale stejně je to k hovnu. Jeno. No. Confirmed, už to vidím. Já jsem asi omylem deselectnul a dal jsem ten button jakože na další, ono mi to skiplo. Tak jo, dvakrát na Aleše. No, vidíš ty vole, největší frajer. Už vám nezbývá jenom pět. Top. Tak hodně štěstí. To dáte kuci. Jste z nás, máte nejvíc životů, nejvíc prostě toho vydržíte, já myslím, že to dáte. No jasně, ale teď jde o to, jak jsou na tom ty naše postavy, že jo. To je daleko relevantnější. Pojď za nama. To možná, jo vlastně já nemůžu skákat, to je škoda. To vylepšení tady na té karty, aby to byl jump, tak stalo nevím 200 goldů. No tak jasný. Hezky, už nám zbývá jenom 4. Ty krávo! Ty seš takový frajer. V tomto dungeonu jsem zabil nejvíc postav kdykoliv v celé kampani s tím bardem. Děkuju, Logane. Je pravda, že úspěšně pokračujeme ze stolní verze. Jako jolo. Trošku to na nás ulpilo. Jak úplně, tady nám to nejde, ta počítačová je lepší. Jo, tam jsme fakt naskylený. Jo, on se ale nenačejnuje dál. A na nic. On nebude mít range, že jo? Jo, to je ta stěkara, tak kde se... Tím, že mi umřel ten, co tam byl teďka, tak se nenačejnuje, bohužel. Sorry, to se netuším. Nevadí, to on neřeš. No, zaříznu tak jako tak. Snad jo, pojď. To mi treba. Tak mi. No, nebo skoro. Prostě, nice. A Laco, chceš healnout, nebo jak chceš na tom? No, já vám, když mě healneš, tak já vás jenom deal potankuju. Já už umřu, takže ze mě teď děláš jenom jako větší mid shield, já na konci kola chcípnu. Víc toho vydržím. Dobře, kápu.
Tak si myslím, že, to je lepší řešení, no. A půl hodiny, díky. Jako, budeme to mít jako skoro 4 hodiny hry a nedali jsme ještě ani jeden dungeon. No, no. Až hrajeme tak dlouho, to strašně utíká, to jo. No, no. Mhm. Šílený. Nevím, jak vy, já to vidím jako úspěšný vyprovození do důchodu. Kvůli tomu jsme to dělali více, no, asi, no, to je. No, to bylo vlastně, to bylo intro dnešního streamu akorát, že tě vyprávíme do... Pak už to bude, pak už to bude jenom lepší čete. Tankuju. Tvoje bliká mi poison. Tankuju. To mě rozblikal. Dobrý, už mi doblikal. To je strašně přemýšlivé, tenhle drak. 24-hodinový stream incoming, no jasně. Nice, fire. Ale rozmyslel si to hezky teda. Jakože vyplatilo se mu to přemýšlení. Tak jsem se vyhýlil. Mhm. Mhm. Ještě se vyhýlím. Znovu vyhýlil. Já to jsem, takový debil. Jo, jsem možná posral. Rodí. Ne. Už jdu krasti, ukázat to. Tohle zabiju asi, to by neměl být problém. A pak bych se hejbal doprava, jakoby do té místnosti a zkusíme otevřít tu místnost vpravo a vyřešit to. Počkej, ale když si stoupnu sem, tak tady ty zevnitř na mě budou moc zautočit, tak co? Já jsem idiot. Já jsem fakt idiot. Proč jsi idiot? Jsem se dvakrát vyléčil a můj quest je, že mám skončit s životama 2 nebo méně. Ale to by ti stejně neprošlo, to zkoušel už vlastně Rick minule, myslím zrovna. Nebo někdy to právě... Ne, já jsem šel z plných životů na X-host a neuznalo mi to. No ale... já jsem právě chtěl X-hostnout s jedním životem, který jsem měl, a pak jsem se dvakrát healnul, takže jsem debil, jenom říkám. No to je dobře, no, no, že to dáme, že jo? No to jasně, ano. To já samozřejmě věřím, že to dáte, to jako... Mhm. Ale když se postavím sem, trošku je to, tak oni na mě uvidí zevnitř, že jo? Já teď koukám na ten... Teď už to byl hrát dobře, čete. Ten, ale úplně tomu nejsem si jistý, jak se tomu rozumím úplně dobře. Když je to bílý, tak vidí. Já jsem chtěl celou dobu hrál vlastně ve skutečnosti čete špatně proto, že jsem chtěl jako, aby vynikli oni. Že mi přišlo, že hodně toho spotlightu je jako na mě, víte? A tak jsem si říkal, že když to budu hrát blbě, tak vlastně bude hrozně víc vidět, jak Rick hraje dobře a jak Blacksim hraje dobře a Matyáš jak hraje dobře a občas jako i dává fakt velký jakoby bomby a tak. No a až mi začnou padat čísla, jakože zatím je tady 123 lidí, tak já zase začnu hrát dobře samozřejmě. Ale chviličku jsem to chtěl nechat jako ten spotlight na nich, že jo. Aha. Tak to je. Jsem rád, že uvěříte. Koukejte, jak jim to jde. Ty vole, ten spitting Drake, co dělá? Bacha, to je wrench. Jo, dobrý. Ale vyřešilo můj problém. Mám pěkné cvičené pohádky na dětech, to jo, no. No, ty dvě bez barda to teď bude těžší, no. Bez barda já nebudu moc se tak dobře healovat, takže to já budu... Já doufám, že... já doufám, že Blacksimova postava se změní v tanka. Protože no, se tam, tak se vprdeli. Jako na pobědu. No. Jako ten quest osobní se jmenuje The Perfect Poison. A zabíjal jsem Uzi, Lurkery a teďka plivající draky. Abych vytvořil perfektní jet. No tak budeš ústank, prostě, podle mě. Bude, bude alchemista, budeš mít dealera. Jojo. Nebo nevím, tak, jestli tam je alchemista, ale odhaduju. Nebo jestli healer, tak dobře, tak healer je ještě lepší varianta než tank, tak to je úplně úžasný. Tvoj alchemista byl ten tinkerer za začátku, že jo, takže. Okej. Okay. Nepostavil jsem se tam úplně optimálně, přiznávám. Padne skill, začne se snažit. Padnou sub, začne jíst, anebo dá bíret back cenu. Dejte mu Nobelovu cenu za přechcávání.
Franci, to je Nobelova cena za streamerství, ne? Přeci. Já vám jako naznačuju. Já neselautuju, já neříkám jako dejte sub, nebo přijďte vás víc, mám málo lidí, kteří se mi koukají. Já vám jenom naznačuju, jako žena prostě. To musíte z toho poznat. Chápeš? Mám nějakou hrdost. Jako streamer. Takže otvíráme? Ty vole. Super je, že tuhle hru vlastně nechápu, ale baví mě chillovat v chatu, takže dík lidi. Pane Pomerančem, okay. Já ti klidně vysvětlím. Já tam klidně vlítnu dovnitř. To je pravda, jestli jako žena, tak kdo to nepochopí, tak dostane ban. A to je hodně nasraná leda, no. Za každý sub půjde 0,0005% na podporu jižní výpravy, přesně, přesně. A co má teď hodně času, jakože jsem chcípnul, že si s váma můžu povídat. To je pravda, no, to je síku, nebo jsi to myslel jinak? Mohlo být docela zajímavý. Tohle kombíčko. Jsem tři draky, já věřím, já že jsem a začnu rozdávat zlo úplně. Jak se máte, čete? Konečně si můžeme pokecat taky dneska. Já jsem na vás měl jenom 15 minut na začátku. Tesík vylezl z lůrku konečně. Je to o tom, že tam parta kamarádů dostanou každý dunk na prdel a konec. Ano, ano, je to, to je přesně ta hra. No. Já už 11 let přesvědču můj paní, aby se mnou mluvila na rovinu. Nechci číst mezi řádky, tak prosím, jsou to do nás napřímo. Chápu. Já naštěstí mám se ženou, že většinou, ne vždycky, ale většinou to teda mám napřímo a úplně tě chápu, no. Úplně tě chápu, je to strašný. Já jsem měl předchozí, žena byla, že jsem to musel jako dešifrovat a bylo to hrozně moc energie. Takže teď občas dokonce to mám i tak normálně, že to dešifruju. Ale dělám, že jsem to nedešifroval, protože odmítám to hrát takhle. Takže dokud mi to neřekne člověk, a nemusí to být žena, ale prostě třeba kamarád, který ho něco sere, že dělám, tak prostě mi to neřekne a jenom vidím, jak někde prostě se divně tváří nebo něco, nebo se dozvím třeba, že to řekl nějakému jinému kamarádovi a ne mně. Ale já fakt dělám, že dokud mi to ten člověk neřekne, tak na to prcám, no. Nebo když Terka hodí talíř, tak to je jasná message. Jo jo, ona umí tyhle ty jako lítající message, že to je docela dobrý. Tesík byl zase nakupovat v pondělí před státním svátkem, takže to bylo náročné. A proč jsi to Gali. Blesl? Cože? Že to byla blesová kritika, takže se ani nevrátila do balíčku. Jo, to je skvělý. Přesně, děláš to daleko myslíš. Lepší, Black Slimmer. Hned se cítím líp. Ach jo. Ten shield, no, ty jsou pitomí, no, ty shieldy. Ale jsou tam ty, jako jsou tam, je tam dost drakeů, který nám stačí na to, aby jsme dokončili quest. Jo to jo. Jenom bychom na to museli mít cíle ještě nějaký. No, máme. Tady Rick je přece elementalista, že jo? Jo. Tam máš ten ten má ten kartičku přeci zabij všechno ve všech místnostech. Jo jo jo, to se hodí, to je dobrý, to použij teď, to je ideální. Jo. A nebo ještě chvilku počkej, je to dramatičtější. Jo. Já moc nemám kam jinam než sem. Frája. Mm-hmm. Skvělý, tato taktika se ti vždycky vyplatí, že jo, Reku? Mhm, že jo. Pěkný. Já vím, proč to dělám, jenom vydrž, já jsem chci zkontrolovat. Uvidíme. Elementy na ten chain lightning je světlo a vítr. Určitě to povede k nějaký smrti. Mhm. Já musím přetvořit ten, no to nevadí, ale to nás nezajímá. Světlo. Riku, jaká je learning curve na tomhletom alchemistovi? Už je to v pohodě, nebo ještě furt je to těžký ty elementy? Je to v pohodě, jenom jo? Se s ním prostě hraje víc jako, je to těžká postava, o tom žádná. Jasně. Jenom prostě, ale dá se hrát celkem pohodlně. Mějde spíš o to, jestli už se orientuješ v těch elementech, jestli už máš trošku na ty karty a víš tohle musím hodit, tohle víš Ale to hrozně RNG, co se vytáhneš za elementy jako na těch AOEčkách, takže většinou reaguješ na to, že musíš hrát kolem toho, že nevíš, co budeš mít venku za elementy. Jasně. Všechny jsou prostě elementy, že? Jasně. Dobrý. Tohle není tak ideální. Přesně, ale furt dobrý.
TPK incoming. Musíte věřit. Nemyslím se. Flákni si tam toho dráčka. Vidím hrdost, vidím sílu, vidím elementaristu, který se s nikým a s ničím nesere. Easy. A má to pryč na příští kolo? No, nemyslím si. Zbyzal ti už... Dej se těm dvěma rending, jestli můžeš umět, co jsou. Může. Jasně. Těm, co jsou tady. Může. Jo. Jak se to natáčí? A ty pro mě umějí být problém totiž. Ty kluci, vy to fakt dáte? Jste hustý. No dáme to. Jak se to otáčí? Něco zase nevím. Jo. Pikachu. Halo? Nic, nic, slyším tě. Halo? Zmizel mi to? Zmizel mi ten tok? Halo, 3-2-1, slyšíme se? Jo, zkouška. Skiplo mě to ten útok. Tak jo. Low, okej. Blacksim chce fakt do důchodu. Já jsem upustil tyč, pardon kusy, už jsem moc star. Já bych chtěl říct, že před sebou mám poslední kolo. Musím zahrát extrémně rychle. Musíš... Já potřebuji krásnou ten chain lightning. Tak se není, že zapomněl útočit, jo. Prostě je to vysloužilý bard, jako co po něm chcete. Už má ceny, tálie. Všechno. Kur. Už je prostě na čase jenom být doma, pěstovat hrušky a sbírat prachy za tantiemy. Jako a když mě to zabil jsem třeba. Oh, dobrý, všichni za náma, dobrý. Spadla loutna na zem, to je ono. Nádhera, pojď, pojď. Wow! Let's go! Právě vyhrál. Když si hitne toho posledního, tak to vyhrál. Ty vole, Matyáš the Saver. Savior. Yes! Yes! Jsi dobrý, kámo! Jsi slyším i zvedle, ty vole, jak řveš. A tady toho si ještě zastanuju, jenom for Perfect. A good measure. Prajer. To je expáčky. A ty nejdeš do důchodu, ty umíráš. Ne, neumíráš, oni ti nic neudělají, ty bylo hustý. Tak to je super. Já ho jdu před ním ještě, že? Před těma drak. Ráda. Jo, mě sežral ten vin, někdo. Já to napil. No, to byl ten ohnivý element. Ten flame demon to sežral a přeměnil. Jsou mu ještě goldíky. Tak nakonec, tyjo, nakonec jste ten dungeon dali. Já? Jste dobří, jste skvělí. Vidíš, nebyly to vejsnutý dvě hodiny. No. Vole. Jakub je sprintuje ven, vole. Tak já na to seru, jdu do důchodu. Nazdár! Takhle se běží do důchodu. Už nikdy nejdu do dungeonu, vole. Já úplně, počkej kámo, kam jdeš? Do města se už nevrátím, přesně. Já tam vlátím, že tam nejsem v místnosti. Jo. Ty děláš sochu. Jakoby, ale jenom jako kterou, že diskartuju karty. Kdo? Tady nikdo ne... zajímavé kameny. To nejde ani spálit ty karty. Bye. Progres, no jasně, ty vole, progresujeme. Tak jo, easy, čete. Nice. Už na to, že jsem to posral. Jo, by mít míň jak 7 xpáčků, a ty jsi to dal? No, bylo to náročný. Neklikat na ty karty s těma xpama navíc. Hlavně, když máš vyvolený ty elementy a teď víš, že ho tam vidíš. Říkáš si... Ale tohle dobrý, ne, čete?